Prosím vás, vám se to líbí, že tady budou rozšiřovat ten kamerový systém? Nemám čas. No, víte, že se tu bude stavět nová školka? V Kolárově, můžu se zeptat, ty tůně v Dolánkách, no jak se tam mají budovat? Nemusíte oslovovat lidi v parku. Pokud se chcete zapojit a diskutovat o projektech Českobrodské strategie 2032, zaregistrujte se na našem webu a zapojte se do hodnocení a argumentace přímo tam. Dozvíte se tu podrobnosti, každý projekt můžete okomentovat, dát mu like nebo s ním nesouhlasit. Buďte kritičtí či pozitivní, využijte vlastní kreativitu i dosavadní zkušenosti s životem v Brodě. Debatovat a hodnotit můžete až do 19. dubna, kdy chystáme velké veřejné setkání s občany.